Zdravím všechny běžkyně, všechny běžce. Vzhledem k tomu, že je pandemie, tak i my musíme přesunout jarní termín Hostivice Run. Nový termín je stanoven na 4. října 2020, rovněž neděle. Jste-li registrováni, tak v tuto chvíli máte tři možnosti. Za prvé, pokud se rozhodnete zúčastnit se i podzimního termínu, vaše registrace je stále platná, nic se nemění. Za druhé, do konce června můžete přesunout vaši registraci na jinou osobu. A za třetí, rovněž do konce června můžete požádat o vrácení plné částky startovného. V případě, že se rozhodnete pro poslední dvě možnosti, prosím napište nám na e-mail hostivice.run@mksh.cz. Rád bych vás nicméně požádal o maximální podporu. Každá účast je pro nás nyní extrémně důležitá, ale je i důležitá pro 5 jedinečných charitativních projektů. Děkuji moc ještě jednou za vaši podporu a těším se na podzim.